Ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem si to pro vás připravil blind bag a já si myslím, že to dám otevřít. Jenom ještě předtím, tak chci říct, že vím, že to je dětský, ale prostě furt mi to tam naskakovalo v YouTube, takže jsem si myslel, že bych to mohl vyzkoušet. A já vám to pro vás udělám a no, jdeme na to. Není to úplně nejlepší. Máme tady balíček Pokémon, je to blind box Pokémon, zase je to úplně mega cute. Já jsem to není to úplně nejhezčí, jo, tady vidíme drobný závady, ale to nevadí. Máme tady Rare, Epic, Mythic a Legendary faxy. Takže mi to jdem otevřít, vezmu se nožky, to otevřu. Okay. A dostaneme, to musím, dostali jsme, you got, Legendary, let's go. No, to si tady zahodíme. A jdeme otevřít první balíček. Jsou tam dva, protože nevím proč. Počkej, plný. Uvidíme. Budeme připravovat, když tam bude nějaká karta, že to přestřihnu, ale uvidíme. Krásný coiny. Takový modrej. Nebo stříbrný. Vy to vidíte modře a to je takovej taky stříbrný. Stříbrný zlatý. No, krása. Jedeme na další. A to je už poslední. Vím, že je to takový krátký, ale snažil jsem se to dělat dlouho. Toto jsem fakt dělal dlouho. Nějaká karta. Já to nechci přestříhnout. Budu se snažit. Já to nepřestříhnu. Můj bože. Můj bože. Já jsem tam ty věci nedával, to mi vybírá můj kamarád. Poběrává. Ty kráso. No ty. No tak to bude mít. Ty černý edici. Proto jsem se tady připravil ještě. Či mi řekl ta kamera, že bude jedna vzácná karta, proto jsem si připravil obal a sklo. Můžeme to v balu. To sklo. Jo. Jinak dejte odběr a like aspoň. Tam hoďte. No, si myslím, že to je do mé sbírky. Počkej, ještě tady trošičku. No, si myslím, že ten blind box byl skvělý. Já jsem to ty věci v tom dělal můj kamarád. Jo. No, to je plný, protože jsem dal ještě papírky, aby se třeba nepoškodilo. Krása. No, čau lidi, to jsem teda získal. A tohle. A ještě teda. Čau.